Hello, já jsem takhle jako teď mindig zaklad van és nem fog majd találni. Ott Rakovice és meg nem fog majd indulni. Ott a Rakovicében volt a Moravika vonat, de nem ször maga a vonat különlegesen az a kocsi, ami benne közlekedik. Egy svájci panoráma kocsi, és az ugye már terveztem már utazni, és ez most fog megvalósulni. Könnyen megtaláltam, a vágántával fog jönni, ez 3/8-as. Tehát 8-as az vágánt jelentene, vagy nem talán csak tippelken, nem tudom, csak ezzel fogunk menni. Ott a Kovicéig megyek benne, az a panálmas kocsi, amit várok, és késik, ami egyértelmű volt sajnos. Sokáig Svájcában panámas sajnos. Dobré ráno, vážení cestující, jménem Národního dopravce České dráhy vás vítáme ve vlaku Eurocity 106 Porta Moravika, který jede ze stanice Graz do stanice Přemýšl. Informace o jízdě vlaku a připojích vám kdykoliv na požádání podá vlakový personál nebo vám je k dispozici mobilní aplikace Můj vlak. Příští stanice vlaku Hodonín, pravidelný příjezd v 9 hodin a 22 minut. Náš vlak je v tuto chvíli asi 20 minut opožděn. Z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousední železnice za zpoždění vlaku se omlouváme. Dámy a pánové, přejeme příjemnou a ničím nerušenou cestu. Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of the national carrier, Czech Railways World. Fázi, že už se díží do vlaku, tak ještě aby to ujelo, nebo to černý stane. Musím napsat trenérovi, že ta Vondra nebude.
a napíšu družinávce, jenom aby ho nelifrovala vole Buborovce, než to jako, abych nerada, tak ji napíšu, že si přijedeš ty po 3. hodině, tak jenom aby věděla, že to tak dneska bude díl s malinkou než to, ale že si pro něho přijdeš ty. Ale já jsem mi to říkala, že si včera, že si přijdeš ty, takže jenom ať ví a ona pak neto. A co myslíš, mám jí a jí říct, že to maso by bylo eventuálně dnes večer? Že jak bychom, a jo, tak já bych jí tak jako psala takovou informativní SMS-ku, že to vypadá, že o 6:30 otočíme ještě to maso, takže by mohlo být o 7:30 relativně maso. 8. Ať to člověk necpe do své ledničky, budeme mít vykat, ale být máme jako to, ať to tam člověk netlačí. Jo, ok. Museli bychom nahoře zapnout, tam jsme dali 2 kabele nahoře. Sakot beszélkezünk, ott a Kobice ami vonatunk, pedig nem volt rajta fonáma, hogy 162 mozdon kaptunk, és akkor ott áttétből egy végószár, meg ott is van. Ugye itt lesz a videót, köszönöm, hogy ezt a videót is megnéztétek, tudjátok, lehet lájkolni, kommentet írni, feliratkozni is lehet, és akkor találkozunk egy következő videóban. Lehetek jók és sziasztok!